Musíš furt nervovat. Jak už mi udělej krupičko. Ne, jsi přes držku. A tomu se říká, tyjo. Děkuji, že ne. Můžeš 5 minut držet držku. Rozhodně nemenší než to. A koho to zajímá? Pravidelně bys nechala probíhat po zahradě nebo bytě. Nemám vodítka! Tady nechám vodítka. Tak mi kup vodítka! Já jde tě budu... Probíhat! Ti neuteče. Na pohlaví zase tolik nesejde, tak si můžu koupit kvůli věcí, aby si tady zaslali. Reloading! No, jakmile bude samička vzadí, musí mít tak sami do jiného. Thank you.
To by nesměl být debil a nesměl by utíkat. Nesnáší neustále přesouvání a změny. Potřebuje, aby si s nimi majitel několikrát denně komunikoval a mazlil se s ním. Jinak se může dostat do sociální deprese. Budeš mít depresivní morčata. Projevuje se ztrátou chuti k jídlu, neaktivita a podobně. Neměl to Karel? Co? Že jsi se s ním nemazlil? Teď s tím, jo. Jo? Jo? Projevuje se ztrátou chuti k jídlu, neaktivita a podobně. Ze dne na den? Nevím. Česky hovořte. Proč má Karel tak dvě? A mě přijde, že mám zvlášť, že přijde, jak to větší. Že mám furt dostat. I'm so lucky, lucky. Co jsem říkal? Co jsem říkal? No vidíš, i Hamaku tady píšu. Rostlinnou potravu v jeho jídelníčku by se měla objevovat zelenina, ovoce, zelené krmení a seno. Tam ten ti chcíp na nedostatek vitamínu C, koukej mu dávat zelení. Já to mám. Jsi blbej nebo hluchej? Potřebuje zeleninu. A jak koupíš? Já to mám koupit. Já už tam nevěděl, ještě by si možná vykrojil, je tam. To ošklivá, ale ještě se tím něco vyřízne. Já jsem chtěl na obrovském skladu, bude mi ho vadit. Občas do klece přihodíme také minerální tyčinky nebo větvičky z jabloně či třešně, které morčeti poslouží k odrušování ze zátu. To jim snad dneska můžeš utrhnout. Co? Pro zdraví morčat je zásadní přísun vitaminů, které jim můžeme dostat na několika formách. Především vitamin C, které můžeme mozdičku vyrobit v podobě vitaminových kapek, jež mu nakapeme do vody nebo v podobě tabletu. Vodné je mu ale dopřává čerstvé ovoce a zeleniny. Granulami bychom měli zapřekrmit co nejméně. Schrnutí krmiva pro morčata, poslouchej. Posloucháš? Cenotráva, zelenina, celer, zapíkatý kopr, voní, kukuřičné listy a podobně. Ovoce, rožny, kivy, jahody, banán, pomeranč, ananas a podobně. Bylinky, kostřeva, luční, metlice, trsnatá, jetel, luční a podobně.
semínka goji nebo kuštovnice, čínská měné semínko guana, vypadnice. Morčata se množí průměrně 3x do roka. Samice nosí mláďata 68 dní dorost, 2 měsíce. Romane. To je hodně. Ta se rodí zcela vyvinutá a se jí mateřské mléko přibývá 4 týdny. Jo, po pár dnech ukusují malé kousky běžné potravy. Od matky se mláďata odstavují asi po 6 až 7 týdnů.